velice dobře a nemyslíte, že by se dynamit mohl použít, zneužít? A myslíte, že by se dynamit dal využít? Alfred Nobel od Jirky, jo! Jo, Alfred, jo, a jo, ty už to řekl, že jo? Takže Nobel ode mě. Alfred Nobel od Jirky, jo. Jo, když byl Nobel malý, všichni se ho ptali, čím chceš být, až budeš větší. No, já nevím. Chemik stačí? Jej! Oh yeah! Oh wow wow! Oh let's go! Ho ho ho! Magorčo! Wow wow! Picasso! MPK TV. Ještě jednou, Picasso MPK TV. Picasso MPK TV. Vždy nahoře. Show businessu. Děláte, pane Nobel! Nedělejte to! Naschledanou. Naschledanou. Nedělejte to! A tohle jsou jako plánky? Já tomu vůbec nerozumím, jak se ten dynamit vůbec dělá. Bum, prásk, bum, konec. Nedělej tak to. Jasně. A nebudem to číst kokot. A já nevím, jak to je. Já to nepamatuju, strčíme do tu videokna. Ty mogo, potom si to... Ne, já se jako takhle otočím, jakož tam budu něco dělat, kouknu se na to. Takhle jako budu. No jasně, takhle. No, ty jsi blbej, no. Ne, to ne. No jasně. Ty zasypem ho prachem. A ty budeš a dál. No já nevím, jo, a tak si vem bílej papír, budeš to mít jako plánky. A pak to švíhaném poropertoru. A ne. To nebudu číst, jo, to nebudu číst. To nebudeš číst, no. Jo, dělej. A nemáme co švihnout, ale. Jo, no. No jo, ty, proč jsi nevzal ten? Dělej, vem nějaký kámen. Hej, tak. Do kamery, pěkně. Jo, já nevím, a ty nemáš něco, nějaký kámen. Pak ještě jedou. Hej, dělej. No a potom, počkej, a jak se to dělá, jo? Až se bude... Strčíme do tu vidoucák. No. Pak tam zasypeme střelným prachem. Zapálíme a hodíme po jedech. No. A pak řeknu, kurva, ono to hoří, a ty to vypípáš. Ne, on řekne, ti do prdele, a pak to vypípáš. Kurva, já nebo ti bláto. Já jsem to celou dobu šla. Dolů. Boty. Hej, to taky zveřejním. Voda. No tak pojď. Máš na tom hovno. Spadni. Škoda. Chci natočit. Já to točil. Aha. No dobrý. Alfred Nobel od Jirky. Jo. A ještě jednou. Dobrý, jdem na to. To byla jen taková. Tak jdeme. Zapni to už. Proč? Kasa.